In the men category of today's final standing. Na 5. místě se umístil, finishing in the 5th place was guy from Australia Track Factory Racing Team, Daniel McConnell. Čtvrtá příčka patří Španělovi z Track Factory Racing Teamu. 4th place go to representative of Track Factory Racing Team, guy from Spain, Sergio Mantecon. Switzerland and Multi-One Merida Biking Team is what we can connect with the 3rd man of the final standing with Thomas Licher. A jdeme si pro 2 nejlepší muže dnešního závodu. Na 2. místě skončil borec, který měl dnes velké technické problémy, který ale ukázal obrovskou sílu, jak psychickou, tak fyzickou, který ukázal, že je tím pravým bojovníkem v tomto slova smyslu. Dámy a pánové, Specialized Racing a Jaroslav Kulhavý. Pořádně nabitý závod, který jsme tady dnes sledovali od samotného začátku až do samotného konce. Do posledních metrů jsme nevěděli, kdo si nakonec dojede pro dnešní titul, pro dnešní vítězství. Vybojoval si ho ale zástupce Multi-One Merida Biking týmu Ondřej Cink. Nabitá konkurence slibovala vyrovnaný a napínavý závod. To, co jsme ale dostali, bylo daleko víc, než jsme mohli kdy před závodem odhadnout. Úžasná stíhací jízda Jaroslava Kulhavého, fenomenální nástupy a tempo, které dokázal držet Ondřej Cink. Skvělý Thomas Licher a také Sergio Mantecon, kteří tak dlouho bojovali o stříbrnou bronzovou pozici, a rozhodně Daniel McConnell, který ukázal hlavně v závěru tratě, že on síly tedy rozhodně i v 10. kole má a že se bude posouvat dopředu. Každopádně tahle pětice reprezentuje to, co dnes ukázali bajkeři v tom nejlepším slova smyslu. Ukázali bojovnost, ukázali, že ani přes technické problémy se nebudou vzdávat a že budou bojovat, ať to vypadá na trati jakkoliv. Ladies and gentlemen, these are the best 5 men of today's program. Daniel McConnell, Sergio Mantecon, Thomas Licher, Jaroslav Kulhavý and Ondřej Cink.